Kapitola sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla. Příklady jsou na dlouhé odpočítávání, čili od 14 se musím dostat až na sedmičku. Ale zastavím se na desítce. Takže 14 minus kolik je 10 minus 4? A teďka od těch desetí minus 3 rovná se 7. Tak, a teď tohle odečteme najednou, čili to je minus 7, čili při příkladu 14 minus 7 můžeme použít tento rozklad přes desítku. Podíváme se na další příklad od 15 budeme odpočítávat až do 9. Zastavíme se na desíce. 15 minus kolik? Rovná se 10. No, minus 5. A na desí, od desítky k 9 minus 1. Odečteme na jednou minus 6, takže v příkladu 15 minus 6 použijeme rozklad. 15 minus 5 minus 1 rovná se 9. Od 14 budeme odpočítávat do 8. Takže hraďte mi 14 minus. Ano, 4 rovná se 10. A od 1 do 8. 2. A jestli pak víte, v kterém příkladu nám to pomůže. Tak tady jsem vám pomohl. Ano, už to slyším. 14 minus 6. Tři příklady jsme ukázali. Další šest je vašich.